V sobotu 17. června se v Městském domě kultury uskutečnil již 7. ročník taneční soutěže Sokolovský pohár 2000. Letošní ročník byl navíc součástí České taneční ligy kategorie M ve standardních a latinskoamerických tancích. Soutěž uspořádal Sokolovský městský dům kultury ve spolupráci s taneční školou HDK Josefa Kábrta. Kategorie standardních tanců se zúčastnilo 30 párů ze všech koutů republiky, z nich 6 nejlepších postoupilo do večerního finále. Zde museli nabitému sálu zatančit například válc, tango či valčík. Vavřín vítězství si nakonec odnesla dvojice Pavel Dvořák, Jitka Vališová z pražského tanečního klubu Žofín. Druhé místo obsadil pár Ondřej Ledabil, Eva Střelcová z Telnice a třetí byli Plzeňané Filip Grigoriades, Lenka Vobořilová. Domácí sokolovský pár Petr Mareš, Martina Horáková skončil na solidním 10. místě. Ve druhé soutěžní kategorii latinskoamerických tancích s přehledem zvítězil pár Zdeněk Rezler, Pavla Pazdírková z oddílu STK Praha, před dvojicemi Michal Kostovčík, Eva Vaněková a Jan Černý, Lucie Skopalíková z ostravského LR Cosmetic Dance Teamu. Do finále se rovněž probojoval chlebský pár Miroslav Jurič, Veronika Prudíková, který nakonec obsadil výborné 6. místo.